Nazdar, teta, kam nás vezeš? Ahoj. Hele, kam budete chtít? Třeba na letiště? Nebo kam? Ahoj, dobré ráno, na letiště. Dobré ráno? Jo. A kolik je hodin? Prosím tě, 7:30. Výborný. Tak je nám jenom řekni, kam nás vezeš. Na letiště. Jo, a kam letíme? Já nevím, ať už jste pryč, proboha. Jsou nervy s váma. Do Piahy. Ale já jsem vůbec neusnula. Ne. Já chrápám jako Dudek a moje nervozí, protože jde až do Piahy. Já z toho mám nervy. Prostě byla jsem u kartářky, všechno dobře dopadne. Je to dobrý, kolikátej dojedu, prosím mě. To je mi, já jsem říkala, dojedou. Ale kolikátá neřekla. Ale řekla čísla zprtky. Jo. Tak nikam nejedeme, zajímat si zpátku. Ale co tam chcete naložit, tohle? No, tohle bude asi problém, teta. Počkej. To je ten váš malý bago. Mhm. Počkej, to má asi 150 kg. To je těch 23. Počkej, si dostračku. No, vidíš, je to tam, může se to uklopit takhle? No, nevyteče ti tam. To jsou náhradní, nevyteče volej z toho modu. To tam jsou náhradní díly na Toyotu, tak trochu. Tam je půlka Toyoty. No hele, já tu malou tašku nemám o nic lehčí. Já si myslím, jo. Na co, kdy odlítáme? Kdy přilítáme, kolik kilometrů odjedeme a potom, jestli se tam dá dát pivo, no nedá. To je asi tak celé. Nealkoholicky dá. Přesně dá, asi tak. Když se vychladí. Strávíš. Ahoj, teď to strávím Silvestra. No jak jinak než prologem a začátkem Dakaru. Můžeš natrénovat něco, co nevíš, jak vypadá, že jo? A od těch, co řekli, jako co jeli navigátoři, jak řekli, ale to je v pohodě, to prostě až to víš, jak to pochopíš. Tak políhám na ně. Tak to je v pohodě, takže já na tebe spolíhám, to je úplně v klidu. No já jsem včera ty ve zkusil toho králíka. No. Zal jsem si to tam. No, dobrý. Takže sranda. Jako vím, jak se to tam naháže všechno, ale když jsem se pak rozjel, to prostě ne. Ondro, to asi takhle. No, povídej. Ke mně do Klenče to má asi 3 km. Přijel s 10-minutovým spožděním. Tak to je v pohodě. Takže v pohodě, hele. A dojel. Kluci, jestli budou mít 10 minut jenom. Od 3 km, jestli budou mít 10 minut, kluci. Čeká nás strašně moc práce, my půjdeme 5 hodin v letadle, přiletíme 1.5 hodiny, tak nějak budeme na letišti, tam budeme řešit pasové kontroly, budeme dávat otisky prstů, aby nás pustili do země a budeme najít autobus. Autobusy tam jsou 3, my musíme vlízt do toho správného, že pojedeme pro vyzvednutí techniky, techniku vyzvedneme v přístavu, kde se nesmí natáčet, tak já doufám, že vám tam něco málo zkusím ulovit, prostě na tajňáka. No a potom s těma autama přejedeme do C-campu. V C-campu musíme rozbalit celý depo, celý zázemí, jak kamčák, tak stany, podlahy, auta hodíme pod stany. No a zatímco kluci budou vlastně makat na autech, tak my budeme dělat takovou tu administrativu neoblíbenou mojí, kterou já už teda tenhle ten rok jako nesnáším. No a po 2 dnech 31. vyrazíme do prologu. No, abych pravdu řekl, tak já jsem si původně myslel, že tam budu hrát na kytaru u táboráku. Ale Ondra mě přesvědčil, že budu to... Čekám spoustu zážitků, co bych čekal? Bude to super, těším se. Hele, nějaký náhradní trenérky jsem si vzal, ještě ponožky a díly už nepotřebujeme žádný, máme všechno. Na to tam něco je, ne? Jo, něco jsem vzal, nějaký pojistky a to je asi všechno. Všichni od vás, ale vole. Nikdo.